most. Proto kopečka to poznám. Vážení pánové, mám velkou úctu, ale zase ne tak hluboko, jako to hlavně. Podle toho Hněvína to najdeš. Ano, podle Hněvína. No jo, ano, teď je to už tam, jak se to tam blízká. Tu se nálepí, pane, za války. Tam byli schovaní ruští zajatci a by to odnesli. Pěkně to tu fučí. Krása, překrása.